Tak já vás tady vítám. A je možný, že jsem tady teď sama, ale možná se v průběhu času někdo přidá. A tak bych začala takovou meditací, jednoduchou, protože myslím, že u tady těch online eventů je velmi důležité nějakým způsobem. A super, 5 lidí, děkuju. A tak mám radost, jsem ráda, když nějakým způsobem můžu vnímat, že tady někdo je. Tak vás prosím, aby i v průběhu celé mojí prezentace jste třeba dotazy, když nějaké budete mít nebo poznámky, nebo tak psali do chatu, na konci na ně odpovím, ale uprostřed na ně odpovídat nebudu, protože se soustředím na ten proces, který nás teďka čeká. A na začátek, tady odložím druhý laptop, tak bych vás vyzvala, abyste si vzali nějakou látku nebo nějakou takovou věc, jako mám třeba teďka já mám takovouhle tygří látku a uděláme si takový úplně jednoduchý cvičení. A to jsem se naučila od naší studentky Caroline Shen. A moc ráda tohle cvičení používám. A já sama si teďka sednu do tureckého sedu, ale sedněte si, jak je vám to příjemný. A zkusíme se soustředit dovnitř. Já tu jenom takové dechové cvičení a meditace spočívající v soustředění na dech, na prohloubení dechu. Vdechujeme nosem, vydechujeme ústy nebo taky nosem. Ta látka, kterou máme na sobě, tak se do ní tak jako zabalíme. Člověk, když se zabalí, tak má takový jako kdyby sám sebe pohladil nebo prostě nějakým způsobem se sám se sebou propojil nebo propojila. A teď zkusíme vnitřním zrakem a tím dechem prodýchat celé tělo. Dáme si 3 takové hluboké nádechy a výdechy do celého těla. Uvědomíme si, jak se cítíme. A potom uděláme 3 nádechy a výdechy do srdce. Uvědomujeme si, jak se cítí naše srdce, jak se cítí naše tělo. Uděláme si 3 nádechy a výdechy do hlavy, do mozku. Musíme se uvolnit s každým nádechem a výdechem se jako celá bytost uvolnit svaly, soustředit se. Když cítíme někde nějaké napětí nebo třeba nervozitu nebo nějaký tlak, tak necháme to tak, jenom do toho dýcháme. Snažíme se tu věc vyřešit, jenom ji pozorujeme.
My se můžeme pomalu otevřít oči a znovu se připojit k naší prezentaci mentálně. Dnešní doba je hodně nátlaková a náročná. V tom tlaku zvenku, ze společnosti a tahle vnitřní práce jsme udělali asi tak kratinkou meditaci. 6-minutovou, 7-minutovou. Tahle vnitřní práce nám pomáhá se soustředit na své nitro, na to, co cítíme a na přítomný okamžik. A teď bych se s vámi ráda podělila o svou prezentaci Kolektivní tělo. A zazdílím si tu prezentaci. Tak doufám, že je teďka vidět moje prezentace a já se pokusím znova o to audio, které jsem tu měla, protože je to skladba Západovýchodní zrcadla Mickeyho Mervy a já ji při téhle prezentaci moc ráda poslouchám, protože... ...pro mě soustředění a takové jako klidné plynutí té situace. Současný feminismus nabízí úhel pohledu velmi blízký tady mystickým textům. Rosy Braidety, Astrida Neimanis, Donna Haraway a jiné posthumanistické autorky chápou nutnost překonání vlastního ega a prospěch vyšších společenských celků, tvořených nejen lidmi, ale jakousi živoucí rastuplnou mezidruhovou pečující vrstvu na tváři země. Vlastně já. Teď chápeme jako součást širšího života. Kolik jako přeřívá. Člověk je z pozice života plnoucí neohrančená stupka. Ani muž, ani žena. Jako člověk a na podle strany. Budeme se bavit pojmech embodimentu, timelessness, čili bez času, přítomnosti a mám celá do ten pojem postrukturální metabolitu. Tak já jsem k tomu tématu, které vám tady prezentuje, vydala knížku. Vám ji ukážu, jmenuje se Kolektivní tělo. V Artmapě a já z té knihy budu číst některé texty, protože jsem to tam asi nějak nejlíp shrnula. Poststruktura Metabary. To je úryvek z textu PXS mého přítele kamaráda Petra Šagáta, alias PXS. Poststruktural metabody. The self in post-contemporary times. In lost times. The self in culture. Which... Kládám do úst malý kousek papíru s názvem Poststruktural metabody. Je na něm miniaturní vyobrazení androgynů. Muže, ženy a stonu. Jak se zpět zkouštět, jsem ohraničený pozdrav. Zkouštět jsem moje ego. V mysli se stávám neohraničenou bytostí. Muž ani žena, nebo člověk.
na půl rostliny. Poststrukturalismus je kritická teorie, která dekonstruuje patriarchátní hierarchické struktury. Nebo jako radikální filozofie usilu o sociální změny. Dary, zastav si to, prosím tě, nejseš moc slyšet. Aha, děkuju. Svět jako relační, pardon, já jsem teďka hledala, kde jsem přestala. Svět jako relační komplex, metačlověk jako metatělo. Metahumanistická kritika navrhuje prohloubit chápání reality jako nevyčíslitelného pole relačních těl, neboli metatěla, v měnícím se a konstitutivním vztahu k sobě navzájem. Tímto se poststrukturalismus pokouší překonat karteziánské rozdělení mezi tělem a myslí, objektem a subjektem, a to tak, že navrhuje pohled na mysl jako vtělený relační proces a na tělo jako relační pohyb, který funguje od molekulárního a bakteriálního až po individuální a psychické, a to na sociální, planetární a kosmické úrovni a v jiných dimenzích zkušeností. Není možné zmapovat celek nebo limity sil, které tvoří metatělo. Neexistuje pro ně žádná konečná exteriorita, i když mohou gravitovat kolem provizorních uzlových bodů, které představují imanentní perspektivismus a utváření mocenských vztahů. Poststruktural metabody je tělo, které všichni sdílíme, ale ne každý si ho stělesní. Tělo za strukturami, mimo struktur, rámců a typů, mimo řád, předstupeň těla transcendentního a zároveň určitý technicko-terminologický mindfuck pro teorii, aby tuto jednoduchou evoluci, kterou všichni tušíme, nějak odborně pojmenovala. Tělo dotyku, tělo Krista, tělo souvislostí a propojení, tělo cesty, sentient body. Metatělo ze spirituálního hlediska zachycuje kompilovaný rozhovor, který jsem vytvořila pro výstavu Tension X. Jedná se o fiktivní rozhovor mystika Jalaleddina Balchiho Rumiho a mystičky Hildegardy z Bingenu, což jsou velcí mystikové ze dvou různých monoteistických náboženství, kteří se nikdy nemohli reálně setkat. Hovoří však o niterném vztahu k božskému v jistém souznění. Hildegarda. Odvaž se vyjádřit, kdo jsi. Není to daleko od břehu ticha na hranicích řeči. Rumi. Nejsi kapkou v oceánu, jsi oceánem v kapce. Hildegarda. Duše je Bohem políbena ve svých nejniternějších oblastech. Rumi. Tančíš v mé hrudi, kde tě nikdo nevidí. Ale já tě někdy zahlednu a ten pohled se stává mým uměním. Hildegarda. Každý člověk je třpitivým zrcadlem božství. Rumi. Ticho je projev boží. Vše ostatní je ubohým překladem. Kde rty mlčí, srdce mluví tisíce jazyky. Hildegarda. Člověk má nebe i zemi sám v sobě. Rumi, musíte lámat svoje srdce, dokud se neotevře. Hildegarda, země, která udržuje lidstvo, nesmí být zraněna, nesmí se zničit. Rumi, zranění je místem, kudy do nás vstupuje světlo. Hildegarda, pohled na slunce. Vez měsíc a hvězdy. Pohled na krásu pozemské zeleně. A nyní se zamyslím. Dlouhodobě se zabývám tvorbou, v níž dochází k odosobnění umělkyně ve prospěch celku. Tady bych dala tenhle slide, protože ten to nějakým způsobem dokonale vystihuje. To slide z 24-hodinové performance. A za chviličku tady budu mít jako krátký popis té akce, ale tady možná v tuhle chvíli je zajímavé, že vidíte tu
dívku, která vlastně má na sobě vytetovaný nápis Alone Inside, jak se jí vlastně dotýká několik lidí určitým jako pečujícím jemným způsobem. A performance vytváří a ustanovuje kolektivní identitu. Je to kolektivní sdílená vize. Performer či performerka je o ním prostředníkem či prostřednicím mezi dvěma stavy světa. Mezi mystickým světem Rio a Bajo Rio, což popsala Clarissa Pinkola d'Estes jako takový mystický svět řeky Rio a Bajo Rio, znamená jako řeka pod řekou, svět za světem, či mezi mystickým světem a běžným světem, fyzickou sdílenou realitou. Performující je Psychopompos, Chytr či Merkur. K performanci, kterou tady vidíte, tak tam měla anotaci, to byla performance, která se dohrála přesně loni a byla to 24-hodinová performance. Na dalším slajdu byl taky záběr z téhle akce a tady máme spací sochu. Tak vám tady nechám slajd spací sochy. Vytváříme dočasnou autonomní zónu, která existuje zároveň konkrétně i virtuálně a její tvar se neustále proměňuje. Pracujeme s chaosem, který umožňuje nečekaná spojení. Zajímá nás cykličnost času. Imerzní umělecké díl a reálný život se navzájem prolínají v dynamickém rytmu. Soustředění střídá roztěkanost. Spánek je součástí akce. K tomuto účelu vznikla spací socha, kterou obývají performující i diváctvo podle potřeby. Bezčasí vytváříme pomocí nepřestávajících hudebních setů. Naše akce je tedy zároveň i rave party. Život, akce, spánek i tanec lze nahlížet jako performance. Situace je decentralizovaně dokumentována kamerami mobilních telefonů, které jsou umístěny na performujících tělech a přihlášeny online do konference na Zoom. Diváctvo takto může volit mezi reálnou návštěvou akce a jejím internetovým obrazem, tvořeným množstvím paralelních záznamů. Současné umění má možnost hovořit jazykem mýtu, vytvářet autonomní zóny, imaginovat novou společnost. Umění nastavuje současné umění nebo takovýhle typ akce, kdy vlastně se jako posune ta časova, to, čas, to vnímání času nebo časovosti, vlastně vnímání té reality. Možná to bylo dobře vidět třeba tady v tom slajdu, ale ten budeme mít ještě jako v jiné, v druhé prezentaci. Každopádně tady vlastně nám vznikají, nebo mohou vznikat jako jiné než pouze antropocentrické vztahy. A dokáže nějakým způsobem vnímat třeba i jiné tvory nebo jiné bytosti jako partnery ke komunikaci. Spací socha byla, je to jako koncept určitě jako obydlené sochy, kdy my jsme v performanci setrvávali 24 hodin a v klubu, který byl rozsvícen jako galerie a zároveň v něm pořád hrála hudba. Hráli tam DJové živé sety. Celá situace byla nějakým náš kolektivním sdílenou vizí nebo sdílenou realitou. Vytvořili jsme určitou jako autonomní zónu, což bych tady měla popis té autonomní zóny, co to vlastně znamená, kdy vlastně vytvoříme určitou dočasnou zónu, dočasnou strukturu, která trvá v tom čase, který si dohodneme v té situaci a tím vlastně nastaveme určitá, jakoby, určité zrcadlo běžné realitě, která vlastně trvá nebo jako vzniká a zaniká s jinými dojmy. Pravidla chování v prostoru jsou nástrojem k vytváření dočasných zón. Mimochodem, dočasná autonomní zóna je pojem a výborná knížka od Hakima B. Doporučuji ke čtení. Změníme-li jako jednu z podmínek akce čas, ocitneme se v jiné realitě. A
z té skutečnosti, z těch nahrávek jsme vlastně z těch nahrávek, z těch mobilních telefonů, tak jsme vlastně vytvořili tady tu instalaci, když se ty obrazy skládaly do určitého jako obrazce, který vlastně nějakým způsobem tu časovost nebo tu ty jiné pravidla té zóny jak interpretoval jako vizuální mění. Já si tady tady si podíváme na tenhle ten slide, ze kterého bych vám potom moc ráda pustila video, kde vlastně tenhle ten slide se lépe týká toho, o čem jsem předtím mluvila, kdy vlastně někdy, to třeba někdy dělám tak, že když chci pochopit nějaký text nebo nějakou věc, kterou čtu nebo na kterou přemýšlím, tak to vlastně zkoumám skrze to médium performance a ve chvíli, když nějakým způsobem sdílíme tu situaci s dalšími lidmi nebo s dalšími performujícími, tak se dochází k nějakým jako nečekaným propojením, transferům, přenosům nebo nějakým myšlenkovým spojením anebo i citovým jako propojením. A tady v tu chvíli to jsem, já jsem četla knihu Bodies of Water od Astrid Niemannings. Vlastně jsem ji performovala tímhle způsobem ty prezentace, některé jsme dělali s Magdalenou Šipkou, která vlastně v téhle souvislosti hovoří o jako otevřených vztazích, ale Astrid Niemannings to bere jiným způsobem, vlastně vypráví o té vodě, jak vlastně naše vztahy jsou utvářeny jako nějaké, že se dají chápat jako sdílené tekutiny, že velká část, asi 60% našeho těla je voda a tou likviditou se vlastně stáváme fluidními nebo nějakým způsobem prostupnými a kdy vlastně nemůžeme sami sebe vnímat jenom jako ohraničenost těla, ale jako sdílenou tekutinu ve všech těch vodních systémech, ve kterých se vyskytujeme. A co se týká toho vtělování, já tady asi odšéruju. Tak, já tady asi odšéruju. A super, 18 lidí, děkuju. Tak já se ještě vrátím k tomu embodimentu, k tomu tématu, o kterém jsem mluvila. Je zajímavé, jak performance nějakým způsobem vstoupila do jako, nejenom jako do současného světa, ale vlastně vystoupil se nebo nejenom, jako, že se hodně používá v umění jako, jako médium, ale k nějaké manifestaci, jako prostorové manifestaci lidí, nějakého názoru nebo nějaké, jakoby, nějaké situace. Když si vezmeme Gretu Thunberg, tak Greta dosáhla maximálního mediálního účinku vlastně minimalistickou protestní performancí, jo, což je minimalistická akce. Samozřejmě Greta to nedělala se záměrem dělat uměleckou performance, ale je to prostě aktivistický demonstrativní akt, kdy ona prostě v pátky, že nechodila do školy, ale chodila demonstrovat před ministerstvo životního prostředí, by něco dělalo se světovou, s tím, že prostě světová situace je vlastně šílená, nějaká klimatická změna intenzivně pokračuje. No a Greta prostě chodila takhle protestovat, ale ten akt samotný, kdy ona jako nejde do té školy, ale jde každý pátek před to ministerstvo, tak vlastně samotný jako akt spustil vlnu, byl, jako měl tak silný dopad, že spustil celosvětovou vlnu Fridays for Future, jako studentských protestů Fridays for Future po celém světě. A v téhle souvislosti, když se teda bavím o performance, nebo se snažím třeba nějakým způsobem demonstrovat tu sílu toho jako kolektivního těla ve smyslu toho prožitku, kdy to skupinového prožitku mě teďka domysli třeba projekty, které se jmenují Flash Mob, což jsou projekty, kdy se třeba skupina lidí domluví a vlastně naruší ten městský provoz tancem. Je to, někdy to bývá jako, takový, jako bych řekl, kanadský žertík, ale je to poměrně mocná metoda v rámci nějakých třeba feministických protestů, jo? Když třeba v Chile protestují jestli si vzpomenete na takový ten, což si určitě vzpomenete na takový ten feministický tanec,
který vlastně určitým jakoby kánonem, který se vlastně opakuje, protože pochází jako z Jižní Ameriky, z Chile, a kde tam vlastně ženy tancují v určité sestavě, tak tady ta metoda samotná se jmenuje flashmob. A já jsem, tady mám příklad protestu, který mě udělal velkou radost, tohoto typu protestu. A to bylo v létě 2019. Mě potěšila zpráva o klerikálech protestujících před Washingtonským kapitolem ve formaci kříže proti nelidskému zacházení s dětmi uprchlíků na americko-mexické hranici. Byla to samozřejmě doba, kdy ještě vládnul Donald Trump v Americe a s těmi dětmi to byly prostě jako hrozné situace. Mě oddělovali malé děti od matek, vlastně dávali do nějakých samostatných dětských věznic. Já jsem vlastně v těchto situacích ani nemohla jen tak jako to brát jako pomalu při pohledu na své šťastné děti. Má se člověk pocit viny, že vlastně jsme se tady super, jsme se narodili na dobré části planety, kde nemáme tenhle problém. Prostě mi to trhá srdce, když si tuhle situaci jako představím. A takže klerikálové ve Washingtonu se a řeholnice se zbouřili. Zde výňatek článku na Christnetu. Několik stovek katolických aktivistů a aktivistek, mezi nimi i desítky řeholnic, se 18. července 2019 shromáždilo před Washingtonským kapitolem, aby vyjádřili svůj nesouhlas s Trumpovou zahraniční politikou, pohraniční politikou. Vyzývali politici, aby ukončili nelidské zacházení s dětmi, jež jsou násilně oddělovány od svých rodičů na americko-mexické hranici, a apelovali také na všechny ostatní věřící, aby se proti současné americké pohraniční politice jasně postavili. Pět protestujících vytvořil na zemi kříž a ostatní stáli kolem nich v kruhu. Přičemž všichni na sobě měli fotku jednoho dítěte, které je na americko-mexické hranici zadržováno nebo tam zemřelo. Jelikož ani po opětovné výzvě policie neopustili budovu, bylo jich 70 pro neposlechnutí, shromažďování a maření výkonu zadrženo. Byl to myslím, velice mocná situace, kdy vlastně ta performance v tu chvíli se stává i pro člověka. Tak jak jsem mluvila o tom, že když třeba čtu knihu a snažím se jí nějakým způsobem celkově porozumět, tak mi pomáhá vlastně o tom udělat performance, tak tady v tu chvíli je to situace, která jenom když si člověk přečte, tak není vlastně schopen na to jakoby nereagovat, nebo jako kdyby nějakým způsobem na to reaguje emocionálně. A moc se mi líbilo, že vlastně oni použili takovouhle metodu, aby jasně svým tělem vyjádřili ten nesouhlas. Také hnutí Extinction Rebellion často používá jako performance nebo jako happening, například Die-iny, které se vlastně v roce 2000 nebo v roce v roce 2019 tak se jako hojně dělaly třeba na univerzitách. Protože média fungují na principu vizuality a tudíž silného obrazu. Ritualita protestních happeningů je dána symboly v nich používanými a také jejich opakováním. Obrazy jako například záběr vylidněného pařížského náměstí, plného páru bot, postavených na znamení protestu po párech, jako by se těla jejich majitelek a majitelů naraz vypařily vlivem radioaktivní záření, mají silnější společenský dopad než novoroční projev prezidenta. Také vnímám performativitu v zakládání určitých vnímám určitou performativitu v zakládání spolku, například klimatických skupin nebo jednotek na univerzitách a organizace společnosti a kritika institucí z dola. A proto vlastně taky vytvářím tyhle safe spacey, nebo safe spacey, vlastně ty performanční prostory, tak jak jsem mluvila o té 24-hodinové performanci, kdy vlastně vzniká v určitém jako mikrosvětě. Proměna společnosti, kterou klimatická hnutí požadují, bude uskutečnitelná jedině, když se nám podaří zvrátit sebedestruktivní podobu patriarchátu v respektující a rovnou společnost.
nikdo přesně neví, jak tohoto docílit v globálním měřítku. Ale následující tribální národy se mnozí v současnosti obrací k rituálům a kolektivním performancím či happeningům jako k metodě, jak aktivně měnit skutečnost. Jakým způsobem... je to způsob, jakým způsobem se vlastně jako lidé kolektivně soustředí na určitou myšlenku nebo ideu, nebo vlastně jak mi jde do mysli obraz obsazeného rypadla, kdy vlastně, když vidíte protestující lidi obsadit rypadlo, tak je to taky aktivní způsob, jak dají najevo, že nesouhlasí třeba s těžbou uhlí na tom konkrétním místě. Obsadí to rypadlo na nějakou chvíli, ale stanou se jako určitou jakoby prodlouženou rukou té přírody, jako toho celého procesu. Ta příroda, která se ozve, se najednou jakoby ozve skrze nás, skrze lidi, skrze naše těla těch protestujících, které mají to rypadlo zastavit. Ta situace se v tu chvíli samozřejmě nevyřeší, ale jo. Moment, já to asi nezvládnu obsluhovat, tak já si to asi tady vypnu, jestli... Tak já si to asi tady vypnu a třeba to se za chvilku tam dám, ale mám ráda jako úvahy Charlesa Eisensteina a jeho knihu Krásnější svět je možný a vaše srdce to ví, kdy on vlastně hovoří o tom efektu motýlích křídel, tak nějakým způsobem jsem tady shrnula ten jeho poznatek. Protože Eisenstein říká, že vlastně planetu nezachráníme, když se do ní nezamilujeme. Nebo když vlastně nějakým způsobem si nevytvoříme ten vztah a vlastně ta určitá kolektivita toho způsobu, jak vlastně sdílet, dejme tomu i v těch situacích performance nebo v těch situacích nějakého protestu, tak v těch chvílích vlastně cítíme tu společnou vlnu nebo i tu celosvětovou vlnu a nějakým způsobem se nám násobí ten pocit toho, té sounáležitosti. Umění nám pomáhá tuto vizi imaginovat a realizovat pomocí safe spaceu a dočasných autonomních zón, jakými jsou imerzivní instalace v galerijních prostorech a open spacech, či kulturní události třeba i ve squatech nebo na jiných místech. Například jak byl squat klinika, že, který vlastně nějakým způsobem byl určitým jakoby dočasnou autonomní zónu, která byla plně funkční a vlastně několik let fungující v sounáležitosti s ostatními lidmi, co v té štěti žili a tak na Žižkově. A nezbývá nám, než začít se spolehat na sebe, jednat lokálně v lokálních komunitách. Ve fyzice je známý fenomén motýlých křídel, kdy pohyb motýla na jedné straně planety má vliv na jiné fenomény na druhé straně planety. Když se pohne správné množství motýlých křídel najednou, může to způsobit nějaký zvrat. Nikdy nevíme, kdy a jakým aktem dosáhneme ono kritické množství a světová situace se změní. Tak a já přistoupím k druhé části prezentace. Říkal jsem, že vlastně budu mluvit o třech slovech a zazdílím vám druhou prezentaci a znovu zkusím pustit tu hudbu. Vteřinku. Tak. Sovče, prosím, ne, já přednáším. Vůbec. Sovče, vůbec. Ale fakt. Víš, prosím, ne, teďka mě prosím nechaj, že víš, že jsem uprostřed toho. Děkuji. Děkuji, miláčku. Tak. Máš for video klip a dáme tohle.
Super. Jo, nemáme to audio, tak já si to ještě z toho vyjdu. Tohle prezentace se týká pojmu bezčasí, který je nějakým způsobem v těch imerzivních situacích performance nebo kolektivního těla, tohle se skupinový performance, tak je tenhle moment důležitý a to je moment nějakého jako současné chvíle. A to, co, na co se díváte na umělecké dílo Ariany Tardis, což je tatarská umělkyně, která vlastně pracuje hodně na Instagramu s make-upem, ale vlastně pomocí toho make-upu právě vytváří, vlastně se vtěluje do různých jako neuvěřitelných situací a vytváří vlastně dokonalý ten obraz toho vlastně embodimentu, toho jako face, toho jakoby proměňujícího se obličeje. Vlastně neustálá tvorba selfieček, anebo i neustále jako sledování vlastního obličeje, třeba teď i za sebe vidím v tom Zoomu a vlastně a v těch mobilních telefonech, tak jde mi do mysli meditace, kdy vlastně člověk se dívá na svůj obličej do zrcadla tak dlouho, dokud se ten obličej nezačne proměňovat a vlastně pak vidí různé svoje jako vnitřní bytosti. A vlastně třeba umělkyně jako já, Ariana Tardis, tak ty vnitřní bytosti zmotňuje pomocí make-upu, takže vlastně používá jako povrchní věc, jako je make-up, ten se vidíte na fotce a vlastně nějakým způsobem tím externalizuje vnitřní obraz sebe sama, po prostě své momentální situace. A prezentaci Timelessness uvedu citátem z projektu Marie Tučkové, který se jmenuje Ursula Uwe Monumenty lásky. A je to jeden z mých hodně oblíbených projektů, protože vlastně hodně současných v tom, jakým způsobem pracuje s právě s tím, jako s tím současným momentem, s tím momentem současnosti, bez časí přítomnosti. Ano. Pohybuješ se na hraně smrti. Pohybuješ se na hraně, asi velice blízko smrti. Touha je jediná věc, co existuje. Všechno se všeho dotýká. Dobro, zlo, láska, milost. Tak takovat se citátu na jedničku. Všechno se děje zároveň. Minulost, budoucnost i přítomnost. Všechno tady vždycky bylo. Naše životy nám nepatří. Naše těla jsou archivy vzpomínek. Jsme dědicové dědičky rodinných traumat, dědičných hříchů, dědiných vzorců chování. Můžeme však sestoupit hlouběji k vlastním kořenům, které z nejsou určeny rodem. Životní příběh je daný důvodem charakterových vlastností osobností, vářených jejím sociokulturním kontextem. Ale jak nabourat hierarchický, lineární strukturu vlastní mysli? Jak se v sobě vytvořit místo pro zázrak? Slide, na který se díváme, je detail... Je detail barokní suchy Apollo a Daphne od Gianna Lorenza Berniniho. Jako určitý, krátce řeknu ten příběh z Ovidiových proměn, kdy Amor, duch lásky Amor za něco jsem potřeba Apollona potrestat a zasáhl Apollona šípem lásky, a který se díky tomu bezmezně zamiloval do nymfy Daphne, která si však přála uchovat věčné panenství a tu lásku neopětovala. Apollon ji pronásledoval a nymfa v zoufalství vyřkla prosbu, aby byla proměněna v keř. Sotva skončila s prosbou, již ji schvátila strnulost a okolo měkkých útrob se obřádá hebké líko, štice se rozrůstá v listí a na větve paže a ruce a noha dřív rychlá se v pevných kořenech, se v pevné kořeny mění a její tvář
Koruna halí a zářivá krása jí zbyla. Takže ten, v tomhle příběhu ten moment bezčasí, kdy je to ten moment, kdy se Apollon vlastně snaží jako nějakým způsobem vztahnout ruku na tu nymfu, nebo ji chce prostě jako uchopit, uchytit, prostě ji chce nějak chytit, ale ona se mu pod rukama proměňuje ve vavřínový strom, ve vavřínový keř. A tím pádem vlastně ten obraz té situace, kdy člověk vlastně v naší realitě se vlastně snaží vždycky něco uchopit, ano, to jakoby uniká, nebo ta žena vlastně ta její síla, ta transformace byla vlastně neuchopitelná, ale takhle často lidé zacházejí, nevím, jako instrumentalizují, tak jako instrumentalizují nejenom jako druhé lidi, ale i situace nebo druhé bytosti, kdy vlastně člověk něco jakoby chce, ale vlastně mu uniká ta podstata. A ta nymfa proměněná ve strom, aby si zachovala tu čistotu, je vlastně určitým obrazem ženy stromu, anebo určitým obrazem jako nějaké jako vnitřního obrazu nevinnosti, kdy vlastně, jak jsem to říkala na začátku, ani muž, ani žena, napůl člověk a napůl rostlina, vlastně nějaké jakoby určité přirozenosti, nebo to je určité jakoby jde mi na mysl la selva, duše lesa, prostě anima mundi, jako světová duše. A tady ten obraz, nebo ta socha vlastně perfektně zachycuje ten moment, kdy tady mám ještě jeden příklad, že se mi třeba nedaří se vyjadřovat úplně přesně, tak jsem si tady našla ještě jeden příklad na to, a to je, si vidíte, moment, tenhle obraz z Michelangelova posledního soudu, z Michelangelova násobní malby v Sixtíně, kdy tento slavný dotyk, který vlastně není dotykem, a my vlastně stvořitel a Adam, nebo Demiurg a Adam, a oni prostě jsou si jako blízko a zároveň jako nekonečně daleko. Oni se vlastně zároveň jako nekonečně vzdalují. Oni se vlastně nikdy nedotknou, nebo nikdy se dotknout nemohou. Nebo vlastně zároveň se jakoby přibližují a vzdalují. Je to vlastně ten moment té mnohoznačnosti toho, že vlastně ten dotek, jako skutečný dotek, se odehrává jako jiným směrem, než je něco instrumentalizovat nebo uchopit. Znamená to taky, že v našem životě nemůžeme jako nic a nikoho vlastnit. A mimochodem vavřín, nebo ten vavřínový keř, ze kterého si Apollon udělal věnec, když vavřínový věnec, vavřínový keř, tak to je bobkový list, který výborně působí jako vykuřovadlo proti třeba nepříjemným energiím v místnosti. Udělá prostě příjemnou atmosféru, vlastně zapálit bobkový list, ono taky velmi rychle schoří a udělá opravdu jako příjemnou atmosféru člověku, třeba když má nějak úzko nebo jako nepříjemně nebo po nějaké jako náročné situaci a zapálí si prostě, já nevím, v misce bobkový list, tak ten takhle splane a vlastně bych to mohla klidně, mohla bych to teoreticky bych to mohla vyzkoušet, tak já ten bobkový list přinesu i jsem tu ve vteřině zpátky. Takže mám tu bobkový list. Prostě to, co popisuju, mám předvedu. Tak. Stačí třeba takovýhle kousek, tak nemusí schořet celé, ale tváří takovou příjemnou, klidnou atmosféru. Je to, má určitou jako moc, spirituální sílu. Čas vzniká činnostmi, tedy performativním způsobem. Čas, tak jak ho známe, funguje od 13. století. Je to multiverzní nehomogenní struktura. Multiplicita a více epistemologií znamená více způsobů poznání. Bezčasí je sdílený stav vědomí, do kterého vstupujeme v okamžicích silných prožitků, kdy nefunguje náš mentální kontrolní mechanismus, například při orgazmu.
bezčasný je podobně jako modlitba, meditace nebo milování s celým vědomí, kdy jsme plně přítomní. A tehdy nastává takzvaný liminální čas. Moje mysl, popis prožitku bezčasí. Moje mysl pluje prostorem jako oblaka při západu slunce. Na obzoru se dají ptáci a na hladině řeky se setkávají z jiných ptáků, kteří se zrovna z horizontu zvedají. Proudy dosedajícího a vzdeletajícího ptactva vytvářejí ve vzduchu rozechvělou strukturu. Nedokážu se soustředit na detaily, jen na všeobecné hemžení a pohyb vody. Na břehu se setkávají s nutriemi, které rovnou požírají zbytky kdo ví čeho. Tenhle horizont je moje momentální perspektiva. Hemžení, pohyby nahoru a dolů po složitých dalších trajektoriích. Děti i Luke se prostě vždy od někud vynoří a je znát, že v našem propojení je stále hodně lásky a vzájemné péče. Moje obrazotvornost přináší určitý typ obrazotvornosti do myslených blízkých. Nejsou mezi námi žádné hranice. Duhová opalizující struktura se rozpouští v našich hlavách, které splývají s obzorem. Proniká mnou a nenechává mě na pochybách, že moje vědomí pluje jako oblaka. Už nemá hranic. Gender je konstrukt. A když Rosty Braidoty tvrdí, že máme nekonečné množství těl, tak mezi ta těla patří i tělo obzoru, do kterého se zapouští moje mysl. Mysl ubohá bárka zmítaná na divokých vodách energií. Jsou to emoce, vzpomínky, příběhy, které se nikdy nestaly, vzpomínky, které zůstaly nepojmenované, společenské tlaky, natlak podvědomí, nepojmenovaná bolest, úzkost. Minulost, která nejde přepálit. Nemá cenu věci chápat a něm porozumět. Tato pojmenování, uchopy jsou mocenské, patriarchátní způsoby, jak se věcí zmocnit a manipulovat jimi. Nemusíme se věcí zmocnit, je dobré zmocňovat, je dobré je zvědomovat. Víra je orgán. Vědomí je orgán. Postupně rozšiřovat vědomí, jako když člověk posiluje nebo cvičí stretching. Já si odsdílím a pustila bych vám jenom z YouTube dvě krátké ukázky. A to jsou slajdy, které jsme viděli. A to jsou slajdy, které jsme viděli, jako poslední dva slajdy, které jsme viděli, protože bych vám moc ráda... ukázala dvě ukázky z těch videí. Z videí, ze kterých byly tyhle ty dva slajdy. Je hrozně, já přednáším láskou, já bych potřeba, aby šlo tam. Počkej, prosím tě, fakt teď nemůžu. Láskou, já fakt teďka nemůžu, za půl hodinky, prosím. Bude. Bude tady, neboj. Prosím, nech mě ještě chvíličku. On je asi vybitej, když on je tady. Tak, super. Pardon, ale to dobře dopadne. Já si zase zašéruju share Optimize for Clip a jsme tady a share. Tak. Takže jak jsem citovala tu performance Kateřiny Tučkové, tak bych vám ráda pustila z ní ukázku. Jmenuje se to Uršula UV Monumenty lásky.
A je to z roku 2007. Nejvyschlejší řeka v kraji. Pardon. Čas se nepohybuje rychleji než nejvyschlejší řeka v kraji Mordred. Nevíme, jak se počítá čas, ale netrápí nás to. Konkrétní tvary a obrazy se zúžily na matné organické setkání dvou. Možná je to právě teď, tady, na tomhle místě. Kdy tobě dali jméno? Vygenerovali mi ho nedávno. Nepamatuju si. Doufala jsem, že to bude na M. Něco jako Mary, Mia nebo Mina. Dostala jsem Suse Rosa. Zvykla jsem si. Holky mi říkají Rosa. I will move as you move. And you will not even notice that it is me. And not you. The heart's voice starts to touch you. At first, just fingertips. Flick of my fingers on your thighs. And then, my eye whites will become your eye whites. And the colors of our retinas will get mixed. Mně se to tady asi trochu kouslo, tak já to odšeruju. Tak možná, že teďka by to mohlo. Tak já to přestanu šerovat, že se mi to tady kouslo. Pokračujeme dál v naší prezentaci. Moment. Se omlouvám. Tak, ještě to zase znovu zašerím. Co to tady není? Aha, dobře, to zkusím ještě tohle. Pardon, se omlouvám, ale něco mi tady teďka trochu blbne, ale jako je to mým počítačem, není to, ale dobře to dopadne. Já jenom se omlouvám, že to není jako plynulé, ta situace, ale... Tak, teďka. Super. Tak se vrátíme do našeho slajdu, kde jsme byli. No a tady, já možná nebudu riskovat ty videa z YouTube, protože mi to možná trošku nestíhá počítač. A tady je záběr z performance Suspiry od Lukáše Hoffmana, kterou vytvořil v roce 2018 na podzim. Je to performance, kterou vyhrál cenu Jindřicha Chalpeckého, ale to možná... Je na tom ta nejméně zajímavá informace, ale možná, že třeba v tu chvíli pro mě bylo jako důležité, že vlastně ta performance má i tuhle sílu, kdy vlastně Hoffman nějakým způsobem charakterizoval pomocí soustavy různých činností. Vlastně ve Veletržním paláci vytvořil to kolektivní tělo a ten moment bezčasí, o kterých jsem mluvila, a kdy vlastně pomocí sestavy různých činností tak hovořil o úzkosti, kterou cítí mladá generace, kdy i naše starší generace cítí, že jsme jim vlastně těm, jako dětem nebo těm jako úplně mladým lidem nepředáváme jako planetu nebo společnost prostě v úplně nejlepším stavu. Spíš jako hodně kritickém stavu a oni prostě nějakým způsobem, to vlastně to je zajímavé, protože nemůžu ani mluvit jako my a oni, že jo, to jsme i my, jako to je mezigenerační, ale vlastně ti lidi, kteří jsou teďka, kterým je teďka 20, tak prostě nějakým způsobem vlastně hledají i
i v historii nebo v různých jako jiných kulturách ty modely jako fungování, které by mohly nějakým způsobem fungovat, anebo se vlastně snaží, jakoby, snažíme se pracovat citlivostí, jakoby být k sobě citlivější a nacházet prostě řešení tam, kde je generace před náma nevěděly, anebo obrazně by se dalo říct dveře tam, kde ostatní vidí zeď. Vytvářet dveře tam, kde ostatní vidí zeď. A ten moment, který vidíme na těchto dvou slidech, kdy vlastně je tady ta socha barokní plastika Jana Jiřího Bendla a vlastně s ní jakoby jí se dotýká ta performerka, kdy vlastně ona svým tělem ze současnosti vlastně vstupuje v dialog s tím tělem z toho, s tím tělem té sochy z toho baroka, kdy vlastně nějakým způsobem, nebo ta druhá performerka jako Zuzana Jírová, tak se vlastně takhle jako sváží obličejem po tom skle, kdy vlastně naráží jako na určité hrany té situace, anebo jakoby té historie, kdy vlastně chce se ta historie jakoby dotknout, ale úplně přesně to nejde, anebo mezi sebou mají nějakou jakoby nějakou takovou zvláštní zónu. V té performanci taky, myslím, že to mám na dalším slajdu, ale prostě nejde, jak to mělo jít. Tady, to je taky záběr z té performance, kdy se tam jako neustále opakoval soubor určitých činností, jak jsem předtím mluvila o té časovosti nebo o té performativitě, kdy vlastně souborem určitých činností vzniká ta situace, tak tady vlastně se vždycky snažili někoho, jednoho člověka rozdýchat, ty performance snažili někoho rozdýchat nebo zvednout. Tohle to je typická pozice pro pietu, klasickou Michelangelovu pietu. Já bych to osvěžila, jak to třeba vypadá zhruba jako takhle. Kdy je to prostě klasická pozice, kdy vlastně ta Madonna zvedá mrtvé tělo Krista a tady vlastně to, že zvedá prostě to tělo toho dospělého muže, který je jako bezvládný a není mrtvý, ale prostě je bezvládný. A v té performance se takhle neustále opakovaly ty činnosti a ta performance trvala asi 3 hodiny a diváctvo bylo čím dál víc jakoby vtahováno do těch situacích. Byly to drobné činnosti, kdy vlastně spolu performující komunikovali pomocí takového gesta, kdy vlastně vznikne určitá blízkost mezi těmi těly, protože to jsou jako obě moje ruce, ale to byla třeba jako ruka jednoho, ruka druhého, ale ty ruce se nedotýkají. Přitom vytváří určitou provázanost. Nebo si právě takhle zvedali ze země, dávali si to umělé dýchání, anebo si prosvěcovali uši jako v nějakých takových jako kompozicích, sestavách a kruzích, až v podstatě postupně diváctvo, které tam bylo, tak bylo čím dál víc vtaženo do té situace. Přichází mi na mysl jako mnohem radikálnější skupina berlínská, skupina Hyenas, kteří vlastně tímhle způsobem imerzivním pracují, že vlastně nastolí tu situaci tak radikální, že vlastně vy, když navštívíte jejich performance, tak buď zjistíte asi tak po 10 minutách, že třeba se plazíte po břiše, po podlaze galerie s 20 dalšíma lidma, kteří křičí a vlastně cítíte, že z vás vychází určitá energie, kterou byste nikdy ani nečekali, že by se vám tohle mohlo takhle stát. A nebo se rozhodnete do té situace nevstoupit a zůstat opodál a vlastně vás to asi možná nebude zajímat a někam odejdete. Je to prostě situace, která vás nějakým způsobem vyzývá. Když jsem mluvila o berlínských hyenas, tak oni ale o těch svých metodách mluví a taky i o té energii, o tom, co člověka vlastně čeká, ne, že by to přímo popsali, ale vlastně to diváctvo nějakým způsobem ví, jako do čeho jde, pracuje se tam, hyenas konkrétně vyloženě pracují s energií a když ta performance začínala, tak vlastně oni se s námi bavili o tom, jaké problémy třeba jsou jako v našem městě, jaké problémy nás trápí a čemu vlastně tu svoji kolektivní energii, toho kolektivního těla, tak čemu ji vlastně zasvětíme. Tady mám záběr z filmu Climax, který je taky určitým obrazem toho kolektivního těla, speciálně hlavně v tom, jak ten film byl natočený. Já ani teďka nebudu řešit tolik ten děj, ale spíš, že Gaspar Noé jako autor toho filmu je prostě radikální a vlastně hodně pracuje jako vlastně se silnými emocemi, který jako v divákovi probouzí, ale já jsem spíš tam mluvit o tom, jak vlastně ten děj je natočený jakoby na kameru, která je zúčastněná, která vlastně neustále si prohlíží celý prostor. Nemáte tam v podstatě hlavní hrdiny. Ty hrdinové toho filmu splývají a vlastně těmi lidmi
jako prochází prostě silné vlny energie. A ještě teda v tom filmu upozorním na jednu věc, že on je vlastně tragický a vlastně je to jako příliš dramatické, ale ta postava, kterou vidíme uprostřed, tak v tom filmu se jmenuje La Selva a já jsem už tady dneska mluvila o té jako animě, nebo o té animě mundi, o té duši světa a La Selva, nebo jako duše lesa, tak je vlastně taky takovým obrazem takovéhle ženy a mužský protějšek tohohle ženského divokého archetypu je chydr, nebo zelený muž. A La Selva i v tom filmu shodou s tím archetypem vlastně jako jediná v tom filmu působí celou dobu jako uklidňující prvek, který zmírňuje všechny ty napjaté situace, ke kterým tam dochází. Timelessness jako popis, už jsem dneska mluvila o 24-hodinové performanci a ten dlouhý společně prožitý čas měl v různých fázích dne různé kvality. První část byla hodně, já to možná vrátím slide, který se je z té performance, aby jsme tam dneska o ní hodně mluvím. Já si nenajdu, tak jdeme tohle. První část byla hodně performativní a kolem 8 hodiny večer situace vypadala spíše jako party, volná nekoncentrovaná zábava. Později večer se všichni postupně přesouvali na spací sochu, která byla umístěna přímo na dlažbě Štěpánské pasáže. Živý organismus těl se postupně ukládal k spánku. Spací socha byla živý objekt. Lidé, kteří spali, zároveň performovali. Někteří napůl spali a napůl performovali. Hybrid mezi spánkem a pohybem. V klubu svém bylo rozsvíceno jako v galerii. Díky konstantnímu osvětlení vznikla paralelní realita. Stali jsme se součástí situace, určité utopie, dočasné zóny. Po nějaké době se člověk cítil vytržen z času. Hudba, která během performance vznikala, byla spíš místem než dějem. Zvuk byl spojitý, zachycoval přítomnost, jakési světlo prapodstaty. A Mikuláš Mrvár hrál asi 4 hodiny v kuse. Nad ránem vznikl speciální stav kolektivní mysli, kdy nebylo možné vnímat čas. Spíš jakousi malou věčnost. V takovou chvíli není důležité reflektovat, pouze vnímat onu bezrozměrnou přítomnost. Mikulášův set přemostil celkovou performance do druhého dne. Za úsvitu se vytvořila uvolněná atmosféra, protože Mrva hrál ve stupnici Makam Saba, což je stupnice, která v muslimském světě zaznívá v prvních ranních modlitbách. Hudba může být při rozbřesku. Hudba může být způsobem, jak prožít emoce, jak léčit citová zranění i jak přinést nový den. V performancích tohoto typu je určitý jako rituální prvek a mě zaujalo popis rituálu skrze vtělesnění nebo vtělení, jako právě embodiment. Protože v každém gestu rituálu je obsaženo více významu a předepsaný postup, který se spojíme s klasickou liturgií, ale často si neuvědomujeme, čím jsou naše zvyky a rituály podmíněny. Například s klasickou liturgií, protože rituální činnost nemusí být zrovna jako vždycky spojena s religiozitou, může být i spojena s nějakou jako určitou, bych řekla, i vírou, která jako se vkrádá, která vlastně, se kterou žijeme, ať už to uvědomujeme nebo ne, protože vlastně určitá ritualita je něco, co drží naši každodennost při sobě. Dobře je to vidět v situaci, kdy badatel nebo badatelka vyrazí do jiné kultury a nestačí se divit množství rituálů, které pozoruje. Kdy vlastně najednou, dejme tomu, když člověk přijede třeba do Indonésie, tak je vlastně udiven, nebo jako cestovatelka může být udivena tomu množství různých jako rituálních činností, které jsou pro ty lidi běžné. Pro mě bylo fascinující konkrétně teda v Indonésii i ta spiritualita, která byla jako všude přítomná a vlastně nebylo potřeba o ní hovořit a vlastně nebylo ani důležité jako vyznání konkrétního, je člověk jako jakože nebylo důležité vědět, jestli člověk je křesťan nebo muslim, nebo jestli je prostě bez jako věřící, neinstit,
tu civilizovaným způsobem, ale vlastně bylo vždycky nějakým způsobem cítit ta přítomnost toho spirituálního světa. Po rituálech vnitřně toužíme všichni a v umění mají nezastupitelnou roli. Tak. A já bych ráda ukázala ještě, a teď se bojím, že mi to nepůjde ukázat to video, ale zkusím to, protože bych ho ráda ukázala. Teď vlastně tady tu prezentaci bych právě zakončila takovým krátkým obrazem od thajského umělce Kurakrita Arunanadha, když mluvím o té Asii. Což mladý umělec, který mě jako velmi teda zaujal, nebo nás i jsme viděli na Bienále v Benátkách s Kateřinou Olivovou. A ráda bych ukázala jeden jeho projekt, anebo aspoň z něj slide, to bude možná nejjednodušší. Já vám ukážu slide a povím vám o tom projektu, ale abyste viděli k tomu správný obrázek. Takže jsem si odšerovala vteřinku. Tak. Tak až to mě zamazit, teďka můžu šérovat. Jo. A super, tak já tam dám jenom tady ten obrázek. Tak. A to je, takže tohle to je obrázek z projektu Kurakrita Arunanadha, což je mladý thajský umělec, velice úspěšný umělec, vystavující na Benátském bienále, vystavující v Berlíně, vystavující na vyhrávající různé jako světové ceny. A ten umělec má velice silný jako spirituální základ, je mu třeba 18. A ten screen, který teďka tady šeruju, tak je z projektu, který se jmenuje Ghost. A je to projekt inspirovaný konkrétní událostí, a to je, že v době, že nějak ke konci vietnamské války, tak v jedné vietnamském městě udělali venkovní kino, kde vysílali filmy pro duchy, pro spirity. A vlastně na ty filmy tam chodili tam prostě lidi se koukat na filmy a zároveň vnímali, že s nimi tam chodí těch mrtvý příbuzní. Nějakým způsobem tak to překonávali vlastně to trauma té války. A já tady zakrytá a ocituji ho v angličtině, jestli nevadí. Dear ghost, welcome to my body. Breathe through my skin. Unmade kin with my unconscious. Reality is made up of words. And words make worlds. But worlds fell apart in the face of mountains, rivers and rain. Bodies greater than our own. And words make words, even if they are built on empty promises. Let the world choose its path. No a vlastně ta třeba ta práce Kurakrita Arunanadha, já myslím, že to tady bude ukazovat ještě moment. Jinačí slidy. Třeba tohle to je jeho instalace. A on tam právě přesně pracuje s těmi momenty bezčasí a s nějakými jako transcendentálními momenty.
ty věci, možná to není takhle znát, ale když se na to potom díváte ve skutečnosti, tak my jsme třeba s Káťou zůstali na tomhle třeba hodinu, že nás to vlastně uvedlo do tranzu, bylo to umělecké dílo, které nás uvedlo do tranzu, protože nějakým způsobem tam právě přesně komunikovala ta minulost, budoucnost a ta spiritualita se vlastně pomocí té audiovizuální instalace povedla strašně silně převést a navodit v tom přítomném sdíleném momentu. Mám takový potom z takového díla, mám potom pocit, jako kdybych se s tím člověkem třeba osobně setkal. No a protože mám posledních 20 minut, tak já bych vám pustila takové tři ukázky videí. Moment, vím, že nešéruju, ale už to tady mám. Tak. Ukázka je z performance, která se jmenovala Teatro Mundi. Vyhrávala se v institucích. Byla to věc, kterou jsem dělala. Původně jsme vlastně tu původní koncepci vymysleli s mojí kamarádkou a kolegyní Janou Orlovou. Jedná se o multimediální insta a potom jsem vlastně dál na tom pokračovala sama v několika institucích. V galerii Coffee Studios, galerii Dusk a tohleto je Veletržní paláce v Praze. Multimediální instalace i kolektivní performance, která zachycuje zároveň vnitřní prostor člověka a metaforicky také světa, návaznosti na jinak anosekonického. Ono lidí jako živý organismus, kde probíhají různé protichodné procesy zároveň. Konec střídá začátek v nepravidelném rytmu. Prcem projektu je přenosná divadelní počná symptom pomůžnosti a cyklusnosti. Situace je snímána kamerami mobilů umístěných performerek a dobrovolníků. Skupinové akty jsou zároveň na místě prezentovány jako videoinstalace. Obsah instalace je spoluvytvářen účinkujícími divácím i prostorem. Zde se jednalo nejenom o obraz nebo zrcadlo nevědomí, ale i o určitou formu institucionální kritiky. Protože ta situace, tato performativní situace vlastně nastavuje určité zrcadlo rigidní muzeální expozici stále sbírky. Performativita je vedený proces, který čtu sebe i prostorově přesahuje rozsah původní umělecké akce. Thank you.
tohle platforma se zjistí, platforma byla tato pnát, jsme tam mluvila, je to takový obraz světa, obraz časovosti. Se vrátím sem za váma a říkám si, máme tady jako posledních 10 minut prezentace, tak buď třeba pustím ještě jedno video, anebo třeba možná dvě, anebo máme taky prostor na dotazy, tak zkusím to jedno video, které má 3 minuty a pokud máte dotazy, tak prosím mi napište do chatu zatím. Video najdu, zkusím to na YouTube, když to nepůjde, tak pustím jiné, které není na YouTube. Možná o tom videu nejdřív něco řeknu, než ho pustím. Je to z video z roku 2017, je to dokumentace performance, kterou jsme dělali na půdě pražské AVU v rámci projektu studentky Kateřiny Konvalinové, což je moc zajímavá studentka, momentálně už minulý rok diplomovala, už absolventka ateliéru Tomáše Vaňka, ale ona tehdy dělala projekt, který se jmenoval, který se týkal určitě jako modifikace emocí, že vlastně zkoumala to, jak moc je způsob, jakým prožíváme emoce, dán vlastně těmi kulturními vzorci, které jsou nám od začátku vštěpovány, a vlastně ten patriarchátní uchopovací způsob, o kterém jsem i dneska mluvila, je vlastně jediný způsob, který je nám jako předkládaný tou společností, jak emoce prožívat. A chtěla vlastně tu lásku a city nějakým způsobem očistit a vlastně nás s takovou mojí skupinou, nebo ne mojí, ale prostě naší skupinou Paracelsova růže poprosila, aby jsme do toho zasáhli. Co to je srdce? No, ale já nešeruju, že jo? Nebo jo? Šeruju? Sharing screen, jo, šeruju. Thank you.
pro jiné utváření světa, pro jiné prožívání vztahu, pro jiné pochopení společnosti. Hvězdy, kameny, rostliny, zvířata, lidé, veškerý život je pravděpodobně. Hvězdy, kameny, rostliny, zvířata i lidé, veškerý život je posvátný. Hvězdy, kameny, rostliny, zvířata, lidé, veškerý život. Tak. No a protože máme posledních několik minut, tak se chci zeptat prosím o nějaký feedback, jestli máte nějaké dotazy, anebo ne, nebo pustím prostě ještě jednu věc. Poslední. Dobře, tak pustím tu poslední věc. A to je performance Bodies of Water, která je vlastně, kterou tady prostě teďka nechám běžet ty 3 minutky, co máme do konce mojí prezentace, nebo 4 minutky. A je to performance na motivy knihy Astrid Niemanis, se jmenuje kniha Astrid Niemanis, Bodies of Water, a je to vlastně zároveň záznam Multiply obrazu performativního Zoomového meetingu. Tak. Thank you.
Tak. Já teďka ukončím svou prezentaci úplně poslední věcí, a to je, že vám ukážu takhle prapor nebinární Madony, což je taky projekt, který je vlastně vytvořený z určité vize Madony, která je z propojených těl klimatických a queer aktivistů a aktivistek, kteří v posledních letech jako byli jako oběťmi nějakého zločinu, kteří zemřeli v tom svém aktivismu, a tato Madona jako milosrdenství je nějakou jakoby vizí současného archetypu, Madony, která je prostě s těmi utlačovanými a tudíž a s přírodou, nějakým propojení, čili s queer lidmi a s přírodou. Prostě archetyp Madony je feministický. A tím se s váma rozloučím. Můžeme ho tady takhle vybalit. A tím se s váma symbolicky, tímhle praporem se s váma symbolicky rozloučím. Tak vám děkuji za pozornost.